Nové videa z Hero Zero. Dneska to bude jenom krátké, dneska to bude z týmového boje branění a útočení na gang. Tak se na to podíváme. Začínám já. To vlastně nebudu začínat já. A já. Tak to bylo lehké, to byla jenom 21. Jako druhý město je 28. Je to účelu zrovna teďka, protože mít jindy by nebylo jakoby teďka třeba za sebou dlouho, tak jsem na to šel teďka, ještě bude něco o hře. A já těm to dávám dobře, ale jo, jsem dostala. To musíme ukázat ještě aspoň tohoto. Ještě mi bylo co, že porazím. Vyskočíme. A porazil jsem ho, ale teďka už prohraju. Jako další je náš Blackman. Ten možná dokázal porazit. Dobře Blackman. Máme tady náš Blackman a jejich CZE. To taky to zaskočíme, jestli to učíkat. A další je tu Hofama. Také jde naše Karolina. Potom půjde náš Polenboler a Karolina teďka dostala velkou ránu. To je špatný. Teďka jde náš Polenboler. Já to můžu dokázat. No, dobře. Aha. Tak teď je to v pohodě. A teď to taky přeskočíme. To dokážeme. Dobře, teďka. Tak teďka mu ubrala hezky. Potom půjde Yu, Svalor, Divo, Portia a Florgy. Florgy je náš velitel týmu. Tak jde Like. Dneska bude ještě jedno video, protože to bude jenom krátké, bude to i s Florgym. Tady to tady dokázal proti mu, ale tady už to se nedokáže. Teďka jde Smeller. To je 46. Tady by to mohl dokázat dát. Já si myslím. No a wow.
bude partia. Jestli tady máme další hrdinu. Ajaj. Tady už to začíná být těžší, teďka ta partia. Tady musí dokázat, to je dobrá. Stanou každá půjde fotky. Tak partia, tady to říct. Další tady úroveň. Tady by to tak mohla dát. Chtěl bych vám ještě ukázat našeho Florgyho. Jak bojuje, ale to se asi nestane. Bohužel. Tak tady to asi už Portia dokáže. A teďka jde náš kapitán, ten to určitě dokáže v pohodě. Takže tady jsme to vyhráli, to už jde vidět. Tak tady jsme to vyhráli. A hned je tady další boj a to jsme, myslím, že bránili. Ano. Ne, útočili. Ano, tady jsme útočili. Tady se nebyl nejslabší. Ale tady hned dostal. Tady to se prohrám. Tady umřu taky hned. 69 určitě nedám. Budeme se na dalšího hodinu. Co nám tady čeká? Tady jde Blackman. Na to jenom taky čekat. Nevany. Taky budu čekat, no to skončí hned. Máme Karolína, to taky přeskočíme. Teďka jde Paul Blair. To taky dokážu asi. Teďka jde Andraman. Když nezabijeme ani toho prvního. No tak určitě dokážeme. Na Florgyho tak zabije tady tu poslední partii. Konečně ho někdo ubral, aspoň víc našeho týmu. A tady by ty mohl dokázat dodělat. Nejlepšího tady asi dodělají, wow. Ona tady je další 57. A potom tady jde Portia. Tady to taky. Portia tady tu 57 určitě dá. Já to můžu přeskočit. Další hrdina.
Portia to tady dokázala zatím dobře jako hrát. Dáme další. Dalšího. Je to vyhledáme docela dobře. Už. Možná, že vyhrám. Další hrdinu dáme. Další. Nastupek Warhy. No tak teď jsme to taky vyhráli, to je dobře. A ještě tady jako poslední gang. Já jsem začínal. No, ten gang byl trošku těžší. Ten game teď docela dostal, ale se mi jízda. No, oni mají ještě strašně moc bojovníků. Tady toho dobře oblečeným mahač to jsme porazili. Tady taky si chlápek z Kyjevu. To by uhnat toho jsou neporazíme. Jo. Tady to docela je dobré už. Poskočíme. Tak kde jdu? Tak, tady máte podstatě. To jsem už u minulého videa, to jsou tady úrovně, potom toto a počkejte, já něco udělám. Teďka se vážně omlouvám moc. Napište to jako do komentáři, já jsem na to úplně zapomněl. Já jsem to úplně zapomněl, já se vážně omlouvám. Snad ti to taky bude vadit Florgy nebo někdo z týmu. Docela to dopadlo dobře proti gangu. Nevím, jak se dá vám, ale mě docela dobře. Jo, to jsme porazili dobře tady ten gang. Jako na celá byli. Mám tady jen zůra 13 000. A to jsme docela dobře ohráli. Spodíl. Já dostal jsem jeden download a čau u příštího videa.